Nechtěl jsem si posunout káru, ne? Víš co, abych si to dneska mohl vytáhnout. Čekej, nic, jo, Tak se podíváme na nabouraný stroj. Zde majitel, neboli kaskadér. Projdu. Akorát se nám nějak loupe prost, jo, jak je chudí na tady, ty vole. Java po havárii. Zde je hrdý majitel. Zbořené moto. Tu tuning. Tuning. A? Co, pojede ještě někdy s tebou? Určitě, ty, já si na ní máknu. Jo. Ondra. Točí sluníčko, takový blázni. Blázni, vole, nebo buďák.